Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska jsem tu opět s Lalanou. Čus. A dneska si zahrajeme minihru Get Down. Teďka v rychlosti vysvětlím, o co v té minihře jde, pokud byste ji náhodou neznali. Takže co je cílem této minihry? Jak už z názvu vypovídá, tak je cílem dostat se úplně dolů. Je to něco jako dropper, ale nesmíte spadnout, ale musíte skákat po těch blocích. Cestou sbíráte dva druhy bloků, jedno jsou lucky bloky, ty vám můžou dát buď záporný nebo pozitivní efekt, a taky sbíráte cestou nějaký coiny a za ty si pak můžete v shopu něco koupit a nakonec bude fight proti ostatním hráčům, kde se všichni lidi pobijou a doufejme, že my to vyhrajeme s Lalanou, když jsme dva. Takže přejte nám štěstí a uvidíme se, až to začne. Plus, napiš ještě, zapiš plus, protože to láká lidi, že to plus. Jedna. Plus. Teďka ještě, než nám začne Get Down, tak tady Lalana skáče parkour a mně vůbec nejde, Lalaně, jo. Takže jdem zkusit hardcore parkour. OK. Je to cheatnem na tenhle blok. Já jsem tak hrozný cheater. Sakra. Znova. Já jsem tak strašný cheater. Oh yeah, já jsem takovej hacker. A teď nedám jeden skok, ale bez rozběhu. 12 seconds later. Oh my god, dáme pánové, to už dám. Yes, dáme pánové, já dal parkour. Jinak mimochodem, pokud byste se ptali, tak hrajeme na serveru Basicland a IPinu vám dám do popisku, pokud si na to vzpomenu, ne jako minule. Takže už nám to začíná za 25 sekund a uvidíme se teda tam. OK, jsme ve hře a já jsem zapomněl si dát kit a zapomněl jsem hlasovat pro mapu. No ano, sakra. Zapomněl jsem zmínit, že si můžeme vzít vlastně kit, který nám pomůže. A teďka to musíme se skákat jako první. A to se skáče první je prostě boss, chápete, ne? Tady ty... Ne, tak to není. Tak to je. Tady ty sea lantern, tady ty bloky. Hej, jo, ty vám dám coiny. Krása, 138 coinů. My jsme tak rich to dneska. Mě klávesnice nefunguje. Nefunguje ti klávesnice, aha. Ne. Tak menší nedostatky, dámy a pánové. Mně nefunguje nikdy sprint prostě. Když tam mám prostě ty, tak... No, třeba teď. No, teď. Já za to nemůžu, Lalano, že máš špatnou klávesnici. Já to úplně teďka projedu, jo, takže se nedivte, když jako budu poslední a hned... Já umřu! Okej, jak ty tady skočit, nejsou bloky nade mnou, dobrý. Přečuju tohle, že jo, ještě 1,5 srdíčka. Už vidím zem, dáme pánové, vidím zem. Já taky, ale moc peněz teda nemám. Kdo doskáče první, tak dostane peněžní bonus. A ten my samozřejmě chceme, a proto si taky pro něj jdeme a dokonce to rýmuju dneska. Oh yeah. Okej. Okay. Jestli ještě nějaký coiny, rychle to seber. Oh, dobrý. Tam bol srdíčka. No, já 1,5, tady jsem na tom moc líp. Oh, jak se dostanu tady, tady z toho? Ne, tady budu se čekat. Dlouho. A mezi tím někdo předohení. Ne. Já se bojím risknout, potřebuji víc srdíček. Hýluj mě, regeneruj, cokoliv. Yeah. Ne! Někdo mě, jak to, že jsi to vyhrála? Co, Lalano, jak to? Mě nedalo full damage. Já jsem spadla asi z 30 bloků. Lalana hacker, co? OK, takže Lalana dostala ten bonus, oh, a jsme na nějaký další mapě. Jmenuje se to Savana. No jasně, já jsem tě schodil. Vy jste vlastně neviděli žádný lucky blok, takže jdem si pro tamhle ten žlutej. Wow! Dobrý, pojď, tak ne, jsi mě narazit. Ne, OK, počkej, dal mi to slowness, skvěle. To jsem přesně potřeboval. Dobrý, naštěstí ono to za chvíli vyprchá, okej. Za 10 sekundy. Dobrý. Pojď. Poison, no, ještě lepší, no. Já jsem dneska lucky strašně. Tak jo. 724 coinů, to taky není moc. Abyste přežili v tom finálním battlu, tak potřebuje tak 4 táci. Což já samozřejmě nemám a taky asi nikdy mít nebudu. Tady vidím další lucky blok. Ne, já hlavně nesmím spadnout. Pojď tady dolů, oh, slowness. Já ty si srandu. Ten počítač mě prostě trolí dneska. Okej, pomaličku. To všechno zoomlí, to je strašný. Lucky block, dobrý. Teď mi to dá speed pro jistotu, no, abych se zabil. Jistě. Lalano, vyhraj to. Že já to dneska nevyhraju. Nefunguje ti speed. Aha, ale já vidím, že tady všichni hebají, takže to je úplně jedno, že ti nefunguje speed, to stejně zvládneš, já ti věřím, diváci ti věří a já si dělám srandu. Jinak mimochodem, hráči se tady můžou schazovat, takže musíme se držet od ostatních dál, jinak je můžeme schodit a někdo to hacknul dolů. OK. Nehacknul.
No nehacknul, no. Nějaký jiný týpek, tentokrát Lalana to pokazila. Tak máme tady poslední mapu. Nejsou žádný coin. Poslední mapa jmenuje se Pac-Man, jak už jste slyšeli od Lalany. A právě, že tady není moc coinů a já jsem spadnul dolů. Takže rychle musíme dohnat to, co jsme ztratili tím pádem. Hop, pojď sem. Vidím nějaký coiny, ale tam asi nedoskočím. Jdem si pro tenhle lucky block. Pojďme, co to bude. No, já jsem dneska strašně lucky. Snad žádný lucky block mi ještě dneska nepad. Spíš unlucky block. OK, prosím, jde pryč temnoto. OK, dobrý. Tamhle vidím další. Dobrý. Tak, já vidím lucky block. Pojď, skok sem, skok tam. Jdem na něj. A konečně heal, pěkný, jsme vyhýlovaný. Takže teďka můžeme padat o 106. A nebude nás to tolik bolet. Dobrý, vidím konečně coiny nějaký. Super, a dokonce je lucky block. Berem to. Blindness, skvěle. Tak my zase tam, kde jsme byli, musím čekat. Aspoň se mezi tím trochu regenerujem. A někdo už to zase vyhrál, zase ten, co to vyhrál minule, co to je? A já mám jenom 1116 coinů a to je hodně špatný výsledek, dámy a pánové. Teďka se přesuneme do shopu. Lalana má 2000. Přesuneme se do shopu, musíme si něco koupit, OK, diamondovej meč, brnko. Co ještě, legíny. A koupím si tady jedno jabko a ještě si koupím tady speciál, koupíme si dvě srdíčka. Takže vypadá to dneska hodně bídně, tenhle ten výsledek můj. Měli jsme moc těžký protihráče, OK, ale jsme zase dva Lalano, máme. Lalano, kolik máš těch coinů? Jo, 2000, že jo? Máš tady armor, toto? Si nesmíš dovolovat. A za 10 vteřin to začíná, takže jdeme do boje, Lalano, nejdřív utíkáme a pak až bojujeme, takže utíkej a vyhni se fightům, co nejdýl to půjde. Já nevím, kde jsi, Lalano, já jsem se spawnul někde úplně v čoudu a jdu se někam schovat, takže ti si... Já nevím, kde jsi. Já taky ne. Skvěle, no já se tady schovat někam nahoru, mě nikdo nezabil, počkám, až se ty blbečci zabijou mezi sebou a potom toho posledního odrovnáme. No tak, uteč, já nevím, co ti mám říct na to, jako. Zachraň mě! Nebudu tě zachránit, já jsem zbabilec. Zjistil až teď. Ne, nikdo jde sem. Dobře, doufám, že mě nevidí. Můžu tady být i Luky, co střílej TNTčka, to fakt nechci, aby na mě střílel. No jasně, že je dobrý. Já jsem ho zabila! Dobrý Lalano, dobrý, Lalana někoho zabila, takže jsme jenom tři. Takže jsme počkat, takže jsme dva proti jednomu Lalano. Nebudu mi někdo střílí, takže já právě hebnu. Ne Lalano, nesmíš, ty nesmíš. Já nemám potom šanci bez tebe. Lalano, neumírej. On má hluk, víš. No tak se, kde jsi? A kde je ten týpek? U baráku. U baráku. Kde je barák? Nevím. Vidím toho týpka, jdem na něj, ale. Ten, co mě honí? Jo. No, vidím. Tak ho zabíjej. Ale já nemůžu, já nemám žádný luk. Aha, právě tě killnul, co? Ne, já jsem skočila, asi z tří bloků a tím pádem. Aha, tak to bylo dobrý. Tak já právě za tebou a nahání tě. Nahání mě? Tak pojď, ne, asi tě nebojím. Vůbec nemám jenom diamondový chestplate a legíny, OK. Ale skončil jsem druhý. A měl jsi 0 killů. No a co, 0 killů a skončil jsem druhý. A dámy a pánové, to je úžasný výkon. Ale na třetí. Já myslím si, že se nám to dost daří. Ne. Tak jo, počkej, dáme si druhé kolo. Mě tohle začíná docela dost bavit, dáme si aspoň dvě kola v tomhle videu. A tentokrát nesmíme zapomenout tady si navolit mapu. Dáme si tady Rainbow, takže ta je docela zajímavá. A pak si tady navolíme Mlaker, všechny Mlaky bloky jsou dobrý. Knockback stick, boty s featherfallingem, životy navíc, nebo coiny. To si dám skoro vždycky já. Takže si zvolíme 500 coinů navíc a zase budeme muset čekat na hráče. Takže uvidíme se zase tam. 12 seconds later. Plus, pojďte na Get Down. Jsem slavnej youtuber, budete ve videu. Plus. Koky, co za YouTube? Koky. Ty jsi youtuber. A kolik máš subs? 10 000, co? Taky slavný youtuber.
Hej, já taky. One eternity later. Konečně jsme v další hře a dáme panové, tady nějaký týpek s náma, nějaký dokonce youtuber s náma chce spolupracovat. Nemyslím jako ve videu, ale jakože prostě budeme spolu fajtit a... O, já to přišel tam, já panové, viděl jste to, co? Co to bylo? O, jsem takový laker. Takovej úžasný laker. O, teďka musíme ještě dát tady to. Hop, dobrý, půl srdíčka, pojď. Coiny. O, 79 coinů, tentokrát jsem si dal ten kit, že mám na začátku 500 coinů, takže tentokrát jsme ve výhodě a porazíme ostatní. Hadej, kolik mám coinů? Kolik máš coinů? 600, 700, 800. 1400. Jak to, že můžeš mít 1400 už teďka, toto? Normálně v pohodě, teďka mám 1700, 300. Lala na hacker, já bych jí dal ban. Lala na hacker. Ban. Plus. Ban. Říkám, že ban. Vidím tady další coiny, takže jdem si pro ně. Hop. Dobrý. OK. 711 coinů, jsme jenom 1000 coinů za lalanou. Oh, lalana spadla. Já. OK. Taky hráč tady vedle nás, ale dobrý, nechal nás bejt. To samý vyzbíraný coiny. No tady jich moc není, no. Ale dobrý, 906 mám, to je docela dobrý. Na mě jako v prvním kole. Když dáme každý kolo 1000 coinů, tak to není moc špatný. Pojď, tady já na ten lucky blok. Já mám 2000, to je v pohodě, no. Knockback stick jsem dostal. Skvěle, ale vydrží nám jenom jedno... Vydrží nám jenom jedno kolo, máme 1000 coinů, skvěle. Úžasný. Dobrý, tady jdeme dolů. Tady jsou další coiny. Přesně ty chceme. A já se bojím, že to nepřežiju se... čtyřma srdíčkama. Mám to zkusit, dáme panu, mám to zkusit. Jdem to risknout. Yes, 65 coinů, to není moc teda, ale OK. Pojď. Zase jsem neodhadl skok. Skvěle. Tak tohle 100 kolo už asi nevyhraju. A někdo nevyhrál, to vyhrál. Yes, yes, krása, dobrý. Tahle mapa trvala dost dlouho. Mnohem díl než ostatní a jsme v další a jdem to tady rašnout někam asi dozadu, ať nás neschazujou další hráči. OK. Třeba sem. Dobrý, ještě jsem držel shift. OK, tady spousta lidí padá. A to je jenom dobře pro nás. Když možná spadem za chvíli i my. Dobrý, pojď. Coiny. Skvěle, mám zase 3 srdíčka, zase si dobře vedu, koukám. Tady by nám to nemělo ubrat možná nic, ale ubralo. Já jsem totiž si nevšiml, že tam je blok a seknu se o něj. Teďka půjdeme tamhle na ten lucky blok. Dobrý, absorption, yes, zlatý srdíčka. Coiny, skvěle, OK. Tady je další coiny. Pojď, vem to, dobrý, 200 coinů, tak to je snad rekord. To jsem nikdy nedostal. Pěkný, tentokrát máme víc coinů a... To nedělá, jak si tam hebnu. No to je hezký, to je tak strašně funny, že jo? Já vím. Jak máš říct, ne, není. OK. Ale s coinama jsme na tom tentokrát... Dobře. Tohle je druhá matka. Tohle je druhá. Já už mám docela dost coinů. Na to, že... Protože všichni pořád chcípají, že jo? Se nikdy nemůžeme dobrat konce. Dobrý. Ale to je dobře, aspoň máme dost coinů. Dobrý, další coiny. A tady vidím spoustu lucky bloků, takže tam jdeme. A hop. Dobrý, invisible. Vidíte? Já jsem byl neviditelný, jenom že oni pořád viděl nějaký hajzdik, takže mě schodil. Tak jo, co jim dělat teď? Já už jsem šel snad všude, všema cestama. A naštěstí ty ostatní hráči jsou docela velký noobové. Stejně jako my dva asi, s Lanou. Já nejsem noob, co to urážíš mě? Si. Jinak bys to už dávno dokončila. A nevymlouvej si na klávesnici. Dá, dobrý. To je klávesnice. No jasně, všechno je klávesnici. Já nefungoval shift. Klávesnice, zase chyba. Tak kolikrát jsem zhebnul, už tak tisíckrát. Hele, tentokrát už jdu, nebudu hrát na coiny, ale prostě budu se skákat. Teď divákům ukážu, že prostě to dokážu vyhrát jednou. Jasně. Nebo taky ne, protože tady jsou coiny, OK. Ale mě ti věřím. Ale fakt, to dokážu vyhrát, když budu chtít. Budu snažit, tak to dokážu. Dobrý. Pojď sem tady. Dobrý, jdem to se skákat, kašlem na coiny. Kašlem na to. Lucky bloku, ty jdi dopryč, já tě nechci. Tohle vyhraju. Já to prostě dám, asi věřím.
A vy byste měli věřit taky, diváci, pokud to sledujete. Dobrý. Dobrý. Já jsem fakt dole. No. Já jsem se skákal. Pojď. OK. Koiny. Já se to vyhraju. Já jsem vyhrál mapu. Dámy a pánové, já tam jsem vidět. Vyhrál ale jsem jednu mapu. Důležitý jsou koiny a nevyhrát. Dostal jsem plus 200 za to, že jsem to dokončil, takže tohle je velice zajímavá mapa. Peklo. Tak to bude pekelně těžká. Dropper! Nefungovalo. Škoda. Dobrý. OK, tady je dost koinů, no, ale 3500 už je docela dostatečný počet na to, abyste to přežili. Tam 5000. 5000, OK. Dobře. Takže Lalano, pověst nám něco, jak jsi na tom ty, jak se ti daří, tvé dojmy a tvé zkušenosti, nějaké rady pro diváky, všechno pověz. Ale já nemám celý zásobu. O, to jsou tři vedle sebe. No prčic. Jak ty chci? Ne, já to... Už jsem chcípnul asi tak 1000krát a teď mi došlo, že vlastně vpravo můžete vidět časový limit na tuhle mapu, a jo? A pokud to nikdo nedoskáče do té doby, tak prostě se to ukončí samo a nikdo to nevyhraje. A myslím si, že to se ještě snad nikdy nikomu nestalo ve videu a pokud jo, tak budem, pokud ne, tak budem první. Někdo to vyhrál? Ten Cookie! Jo, vyhrál to ten, co s námi bude, doufejme, bojovat. Takže, konec mapy, někdo to vyhrál, nepolamili jsme to úplně. A teďka Koki a Lalana tým. OK, to by mělo vědět, to by mělo stačit. A teď si zase nakoupíme věci, tentokrát můžeme si koupit celý diamondový brnko. Koupíme si taky meč, koupíme si, co si koupíme? Koupíme si srdíčka. Kolik máš stacků srdíček? OK, skoro maximální počet. OK, koupil jsem si strašně moc srdíček, to je tak OP. A teď si koupím ještě nějaké jídlo. Já mám 4800 na srdíčka. OK, dobře, tak to utají na srdíčka. Mám diamondový brnko, spousta srdíček, které teďka nejsou vidět přes ten chat, ale to nevadí. Uvidíte je ve hře už za chvíli. Lalana na tom bude stejně a doufejme, že Koki do nás nepůjde a bude s náma spolupracovat. Ale koukám, že se asi bugnul a nic si nekoupí, takže nám moc nepomůže. Počkat, my jsme tady jenom tři. Já jsem napsal, že jsme tým a přitom jsme jenom tři Lalano. Oni to dva leftly. Tak no team. Když jsme jen tři. Mě to ten Koki zabíjí. Počkej, Lalana, na záchranu, teď máš tolik srdíček, že ho musíš zabít hned. Já mám jenom 6 taků srdíček. Jen 6 taků srdíček, hehehe. Sakra, kde je ten Koki, já ho nemůžu nikde najít. Lalanu to kiklo z nějakého důvodu, ale my jdeme teďka fightovat proti tady Kokimu youtuberovi, youtuberské války, level Minecraft. Pojď. Mám spoustu srdíček. Ne, se bugnul. Ne. What? OK, už se zase nějak odbuglo. Jdem do něj. Youtuberské války. Pojď. Umři. Já jsem vyhrál. Já, pánové, já jsem vyhrál, Lalano to sice z nějakého důvodu kiklo, takže mi nemohla pomoct, ale já jsem vyhrál, což je úžasný. Lalana byla třetí, takže to je taky docela dobrý. Takže tohle by bylo asi dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím čus. Čus. A čus.